Jak je vaše lednice kráva, pořád nějaké zvuky vydává. Vždy, když chci nahrávat, dělá Tak je vaše lednice prázdná, když chcete jídlo, zvuky vydává. Říká, máš smůlu, já slyším Lednice říká já na ní zazdrž hubu. Chystám se na ní hodit kublu. Jste vzhůru. Byl jste v komatu a pravděpodobně se vám zdálo o krávě. Cože?